Ahoj, já jsem Petr Feršman z Dativery a dneska jsme zase v prostorách Social Bakers a budeme si popídat s Honzou Zeleným o mobilu. Další díl Mašinek s Honzou Zeleným a budeme se bavit o technické stránce věci. Takže pověz nám, jak jsi to programoval technicky. Jakože jsem vzal klávesnici a nainstaloval jsem Já to zkonkretizuju. V jakém jazyce to programuješ? V C-čku nebo? Je to v C++ celý napsaný. Mm-hmm. A DirectX. A DirectX teďka aktuálně. Mm-hmm. A je to tím pádem pro platformu Windows zatím. Mm-hmm. A z použitých knihoven v podstatě dneska tam je jenom zlib na kompresi saveu. Jasně. A je tam... hodně. Když nepočítám DirectX a podobně knihovnu, je tam zlib a je tam fmod kvůli hudbě. A ten důvod byl ten, že na začátku jsem si udělal sám, ale zjistil jsem, že proto nejsem schopný třeba udělat nástroje pořádně a že s tím fmodem umějí profesionální zvukaři. A že má velice vstřícnou licenci k takhle malým týmům, takhle hobby projektům, takže jsem přešel na FMOD. A úplně všechno ostatní je tvoje práce teda? Všechno ostatní je moje práce, některých věcí lituju víc, některých méně, některých mám radost. Třeba uživatelský rozhraní bylo jedna z nejtěžších věcí možná, protože těch věcí, co funguje třeba ve Windowsech, na co jsou lidi zvyklí, že je nějaký scrollbar, že se dá klikat pod něj, nad něj, chytnout za něj, že se dá. A prostě těch věcí je miliarda a jako udělat je dobře, udělat je funkční, udělat je třeba upravitelných, je obrovsky náročný. Na druhou stranu díky tomu si tam můžu dělat všelijaký psikusy, jakože ty tlačítka různě dekorovat cenou prostě a parametrama ikonkou a tak. Takže to jsi vlastně dělal, kvůli tomu DirectX si vlastně tam musíš, jo. To nejdou použít vlastně prvky Windows, tam, to je zvláštní. Ne, Winupy mám použít jenom v splash screenu, když se hra spouští. A saveload, tak tam jsou použitý jasně práce se souborem a podobně. Jo, je tam... Ale tím by se zavřel portace, že jo, na další systémy. Ne? Jako... Tak on už ten DirectX bude obecně problém s portací. Bude, na druhou stranu. Už má nějakou emulaci, asi nemá. Ne? Vy nemá a běží tam mašinky, už mám zprávy od lidí, že to pustili na Macu i na Linuxu. Ale vlastně všechny platform specific věci, které tam jsou, jako jsou Directy, jako jsou práce s Windows oknem, která tam musí být, i když třeba Winupy nepoužíváš na ty tlačítka, tak ale to okno musíš nějak jako full screen a podobně jako celý okno inicializovat. Je to drobnost. A právě všechny tyhle věci mám, a práce třeba se zvukem, se souborama a podobně, všechny tyhle věci mám zapouzdřený, je tam nějaká abstraktní vrstva a pak nějaká konkrétní implementace, takže akorát by to šlo portovat. Akorát nejhorší bude to DirectX, jako buď vyměnit, to bude nejhorší. Nebo to, protože to je obrovský, že jo, to skoro je lepší najít nějakou implementaci nebo emulaci DirectX jako pro Linux a pro Mac. To bych nechtěl, já už jsem tohle řešil s nějakou možností portovat třeba na konzole, nedohledné budoucnosti. A tak v podstatě, že se mě ozvala firma, která to takhle třeba dělá, že tam nějakým způsobem pod to vlepí ještě vrstvu. Ale jako takhle jednoduchý si to úplně nepředstavuju a má to nějaké nevýhody. Ale třeba vysloveně takhle vymění DirectX za OpenGL. Už tam mám nějaký základ, třeba OpenGL, jenom co jsem si kdysi jako nadhodil, abych ten wrapper vyzkoušel. Ale samozřejmě ta jako implementace je daleko od použití, takže... Ale počítám s tím od začátku. Stejně jako s multiplayerem od začátku jako kalkuluju, aby to bylo nachystané. Takže na tom Linuxu by to jelo na OpenGL? No v budoucnu, když bych to vyměnil, tak jo. Tam by to jelo já jsem zrovna dávno slyšel, že Mac OpenGL pouští. Jo? No něco takového tam bylo. Jo, jako. To se dá vyměnit za Vulkan nebo za cokoliv. Jako tam ten wrapper jako dopíšu. A jak řešíš takové jako věci, přenositelnost, jako když to řeknu, tam pracuješ s těma různýma maticema, a to jsou jako tak kompatibilní, že se to dá jako snadno vyměnit? Protože jestli tam nejsou takové ty věci, jako že to zaokrouhluje jinak a pak vlastně by to celé se jako rozsypávalo, byly by tam díry v těch prostorech? No matice třeba, ty zrovna mám pocit, že jsou otočený, ale tam jsou práce i s takhle jako základní matematikou, tak mám implementovanou svoji, takže by to asi problém být neměl. Tam si myslím, ale
uvidím, až to budu portovat, budu to řešit. Právě to přišlo, že to je ta nejvíc základní ta jako ale jako to na jednom místě. My s Flexibí nemůžeme vyndat Hibernate, tak jsem si myslel, že z těch her se nedá vyndat jako ta grafická knihovna. Ale asi jo. Ta grafická knihovna má nějakou abstrakci, která má jako domluvený rozhraní, nebo má rozhraní, na který to jako napasuju. A to rozhraní používám všude v té hře nebo v té renderovací části, taky používám, že volám svoje funkce. Nikde nevolám, nikde v kódu není. Není přímo DirectX volání až do malého místečka, kde se vlastně tyhle ty povely už posílají do driveru. Okay, tak to by asi mohlo jít. Možná ještě dotaz jako velice brzy, jestli se tam neponořil do hloubky. A to OpenGL na tom Linuxu má jakoby dostatečně jako velký výkon, nebo otevře ti to třeba ty funkce na kartě, který potřebuješ, nějakou hardwareovou akceleraci a tak, nebo? To je dobrý dotaz, ono to trošku souvisí třeba s různýma problémama, který mě různý lidi hlásí na různým hardwareu. Ono jde o to, že dokud nevyužíváš tu grafickou kartu úplně na krev, s jejíma třeba specifikama, třeba jenom NVIDIAckých karet a podobně, tak od podstatě DirectX 10 už to rozhraní je pro všechny stejný, jakože musí splňovat na 100%, předtím to ještě nebylo, ale ty problémy jsou v podstatě tím minimalizovaný, protože já jako nepoužívám tolik sofistikovaný a tolik jako na krev, jakoby na hardwareu featurey. Mm-hmm. Stalo se mi akorát, že třeba na jednom notebooku byl jeden kanál v jednom bufferu na grafické kartě využitý na něco jiného, protože v notebooku šetřili prostě a tam se začaly dít jako divné věci, ale vyřešilo se to a v podstatě jako hardware specific bugy mě lidi tak moc nehlásejí. Je to spíš o výkonu. A ty si teda ten engine nad tím si programoval sám, jako proč jsi nepoužil nějaký existující nebo... To je dobrý kolik to bylo práce, jako to říct. Já jsem jediný, co jsem programoval, to bylo v Direct 3D, když jsem nějakou panetku a teď, když jsem tam prostě řešil všechny ty, aby se to nerenderovalo za mnou, když to nevidím, tak jsem říkal, no to je tolik práce, že jako, že to, a to vlastně jsme dělali úplný základy, jako v té hráli jsme si, jako. Je to práce spousta, jako nikdy nekončící, ono ta doba jde dopředu a jakoby neustále je tam co zlepšovat. Na druhou stranu já jsem pracoval jako senior engine programátor a v podstatě i v práci jsem měl možnost se třeba zeptat kolegů, když jsem něco nevěděl, nebo jako neustále ke mně ty informace proudily a já už v podstatě engine jsem si psal v těch 18 a jako mě to hrozně bavilo, takže... No asi je pravda, když člověk ví, co dělá a jak a proč, tak to asi tak není tak složitý, ale čeho nejtěžší je vždycky vyslet jako jak a proč. A když to jako posouváš dopředu, Šel bys do toho znova teď, když už jsou přece jen dostupnější jako engine, jako třeba Unity, to je, myslím, nějak má rozumný i licencování. Mm-hmm. Nebo... Ono v té době, když jsem to začal psát, tak žádný engine nebyl. Tenkrát vyšlo Quake 3 Arena, možná jako zdarma, ale v tom se nikdo pořádně nevyznal. A je to otázka, jako na jednu stranu, když bych se teďka rozhodoval úplně jako z čistý vody, tak bych určitě zvažoval nějaký hotový engine z toho důvodu, že je pak snadnější port. A že vůbec ty engine mají třeba výborný nástroje a že vůbec jako, když řeknu nějakému grafikovi, tak on je schopný to nastavit včetně materiálu, třeba i chování, prostě cokoliv, protože je v tom zvyklý dělat třeba, ale na druhou stranu ani ty největší engine, a to se mě potvrzovalo i v, třeba od Matadorů herního vývoje v takhle velkých studiích, tak vlastně oni říkali, že ani ten největší engine jako není třeba stavený tak obecně a tak optimalizovaně na všechny případy. A třeba v případě velkých map prostě tyhle ty engine třeba nejsou ještě tak dobrý. Takže i pro ty mašinky, kde přepínáte to konstrukční s tím kochacím, všechny takovéhle jako zvláštní věci, tak bych si tam prostě musel stejně dopisovat a nevím, jestli by to nebylo ve výsledku třeba méně optimální to někam napasovávat na jinou feature, která je tomu ale blízko. Mm. Pravda je, že když jsme byli ve Warhorse, tak říkali to teď, že ten CryEngine se jako dopisovali jako toho hodně. Dělali hodně, no. Pak měli problémy s upgradama a no, toho dělali hodně. Navíc. Jako. To je riziko, že opustí třeba vývojáři. Ta grafika tam je fakt úžasná. Mm. Počítal jsi, kolik teda řádku to má teď aktuálně mašinky, jenom tak odhadem? To mě mrzí, že jsem se doma nepodíval teda, bych vám to čísla, ale budou to asi miliony, jako já nevím, to je úplně šílený, to je obrovský, jako ty zdráky mají jako spoustu desítek megabajtů. Je to hodně, no. A kolik let to vlastně si programoval? Kolik čeho? Kolik let? Vlastně sedm si předtím? Sedm předtím, teď už je to možná celkem devět,
bych to tak viděl, no. To ona i ta kompilace asi bude docela jako chvíli trvat. Kompilace chvíli trvá, no. Záleží na čem. Já se SSDčka je to v pohodě, ale... Kolik tak zhruba ti to trvá zkompilovat? Celý teda, myslím. 5-10 minut. Ono hodně záleží, jako dá se to hodně zrychlit třeba single unit compile přístupem, nebo se to dá hodně zlepšit dobrým inkludováním headerů do zráku, jako dá se s tím hodně hnout. Já jsem si tu práci zatím tak moc nedal, protože většinou kompiluju jenom kousy línek. Jako celý to kompiluju málo kdy, v podstatě jenom když dělám build novej do Steamu, takže... Co to vůbec obnáší udělat herní engine, protože to je plno věcí, že jo? Tam je zvuk, to? Grafika, můžeš to nějak jako trošku víc rozebrat do hloubky, co jsou to? Já pokusím se schválně. To, co já jsem tam řešil, tak samozřejmě první, a to je spíš taková moje jako uchylka, ale první byl render. A takže tam je nějaký asynchronní render device, je tam virtuální souborový systém kvůli modům, aby byl schopný třeba zmeržovat různé věci dohromady. A je tam na zvuky, jak jsi řekl, je tam, ale to může být třeba odkud se ozývají, prioritizovat je, různě pauzovat, přehrávat. A Doppler vjev, když kolem tebe ta mašina projede a podobně. A na hudbu je tam na OGG, na MP3 a podobně. A je tam uživatelský rozhraní, což je velký modul, hodně důležitý u takového typu hry. Je tam umělá inteligence třeba na vůbec jako herní mechanika nebo herní logika kolem těch vlaků, kolem třeba stavení. A je tam save load třeba, což taky není až tak triviální věc. Když se to dělá od začátku, tak to ještě docela jde. A je tam třeba vstup z klávesnice z myšky, jako taky tam musíš nějakým způsobem tohle řešit. Do budoucna třeba pro další periferie. No a základ nějakého multiplayeru, což je taky jako velký modul. Teď tam třeba vzniká modul pro Steam Workshop a pro tyhle jako online věci. Takže tak, no. Možná si bych si ještě vzpomněl, ale je toho tam hodně. Jasný, jo. Co jsou ty klíčové znalosti jako pro to, bez čeho by se to jako napsat nedalo? Jako musí být člověk jako dobrý algoritmicky, nebo potřebuješ mít jako i matematické znalosti právě třeba kvůli té grafice? Záleží jako, jaký typ hry si myslím. Pokud děláš 3D hru, tak určitě obrovsky je tam potřeba analytická geometrie a vůbec jako prostorová představivost a ty algoritmy často optimalizace jsou stavěný na nějakých prostorových tělesech, ořezech. Pak je dobrý, hodně cenný je znát ten hardware pod tím, vědět, jak se chová grafická karta, jakým způsobem třeba rasterizuje a díky tomu třeba optimalizovat, nebo ty instrukce... Je nějaký příklad třeba tohle? Příklad je třeba ten, že grafické karty rasterizují vždycky po 4 bodech. A ono vlastně jsou tam instrukce, kterýma se ptáš na sousední bod, může se zeptat na ten horizontální osa a v té vertikální. Ono ti to řekne, jak kdyby tu hodnotu, která by vyšla v tom samém shaderu, pixel shaderu, o jedno políčko vedle. A já jsem třeba nějakou dobu netušil, že to není o políčko doprava, ale že je to o políčko doprava nebo doleva, podle toho, kde v tom čtverečku seš. Jo, že tam jsou věci, ale tohle je třeba implementační problém, věc, která generuje bugy, ale třeba z hlediska optimalizací, tak je strašně důležitý vědět, jak ta grafická karta funguje ve chvíli, kdy třeba dáš podmínku, nějaký if, něco, dělej něco jiného, tak dřív byl problém, že se vyhodnocovaly obě větve a pak se jedna zahodila. Jo, a taky jako není dobrý třeba ten branching, nebo nebylo dobrý ten branching takhle dělat. Jo, nebo číst z textury ve vertex shaderu. Byly prostě spousta pravidel, které ti sice umožní ta grafická karta udělat, ale ztrácíš tam hrozně moc výkonu. A to jak jsi to učil, jako, nebo to zkoušel si tolik, nebo to prostě v práci jste to naváželi? Asi ty informace tekly odevšad, hodně z internetu, hodně třeba z různých prezentací slajdů, třeba výrobců hardwareu nebo z nějaké referenční příručky. Hodně šlo třeba i od kolegů, že jsme se o tom bavili, nebo jsem tak mimo děk pochytil třeba. A hodně jde i z různých profilovacích nástrojů, protože to je denní chleba, prostě herního vývojáře, core engineáře. Umět pracovat s několika profilovacíma nástrojema a rozumět, co ti říkají, kolik, kde je třeba cache miss, prostě, kde se jako kolik megabajtů, kde se transferuje, prostě na čem to stojí, jestli to rasterizuje, jestli
jestli tam je, já nevím, zápis třeba do bufferu, Z-buffer prostě, nebo jestli jsou třeba instrukce v shaderu, kterýma způsobí, že on vlastně ztratí optimalizaci brzkého zahazování pixelu, ještě než je začne vypočítávat třeba. A ta instrukce je hrozně často používaná a jako stane se ti, že když to nevíš, tak se to zpomalí a těžko zjišťuješ proč. Ne? A jak řešíš třeba jako u procesoru, zase to je to vlastně to samý, že jo? To řešíš jako? U procesoru? Je to jako hrozně zajímavý téma, ale je to o tom jakoby, jako programátor aplikační, já vlastně nikdy nevím, jakoby, jak to zlepšovat. On ten náš debugger a profilery vypadají asi možná trochu jinak. Co ty na to používáš? Protože ty musíš být jako fakt nízko, jo. Třeba pro nás jako debugger v Javě, že jo, tam vidíš stack trace, vidíš tam prostě nějakou paměť. Když se budeš snažit, tak že jo, uděláš si jako dump, takže uvidíš, co tě zabírá jako paměť, ale rozhodně nevidíme na tohle jako úroveň, jo. Ano, z hlediska té renderovací části, když se bavím o GPUčku, tak je každý výrobce grafických karet se vydává svůj vlastní, takže Atina má vlastní, Nvidia má vlastní. Já třeba jsem většinou kupoval karty, teď nedělám reklamu, ale shodou okolností víc Nvidia, takže jsem třeba používal Insight na ně, který dokáže říct, co ta grafická karta ve kterou chvíli dělá, co má v jakých bufferech, jaký má načtený shader třeba a podobně. A bavíme-li se o CPU, tak samozřejmě tam jsou různý profilovací, třeba i vestavený do Visual Studia, nebo i nějaký sofistikovanější. A já mám jeden z modulů, na který jsem zapomněl, je třeba Thread Manager, který v podstatě dostává úkoly a nějakým způsobem si je distribuuje do několika vláken. Ta hra je celá threadovaná, aby to jelo rychle a takový, jestli se do tohohle trochu pouštět, tak vlastně takový gro je render na jedné straně a update, jakoby herní logika na druhé straně. To má skoro každá hra, vždycky jsou nějaký paralelní takhle dva procesy a pak je nějaká synchronizace. Takže všechny věci... aplikační, jako informační systémy v podstatě podobně. No? A jsou ty procesy dva, nebo jich je tam rozjetej? Jsou dva základní, ale samozřejmě ten update, já mám třeba rozdělený na víc vláken, který třeba řeší podobné věci, třeba 4 vlákna, nebo může tam být těch vláken víc. Mm-hmm. A ten render má vlákna, který ho krmí, a pak má jednu main, který to jak kdyby sype už na ty drivery. A to množství těch vláken děláš jako podle jobů a necháváš to na systému, nebo to děláš podle, že sekneš kolik je procesorů a podle toho vypočteš? Já to v podstatě mám tak, že já si určím, v případě mýho engineu, a neříkám, že je to zrovna zlatá cesta, tak já si třeba určím počet procesů, který by měly jet paralelně, a ty krmím, ale tyhle ty procesy jo. Jsou... A to je jenom... nějaký jako job queue, kterým házíš joby, co mají dělat, a oni vlastně... Jako, okay. Jasně, je tam manažer, který má ty dva procesy a ty prostě krmí ty dva. A pak je nějaký synchronizační místo a v podstatě z tohohle vychází to paradigma, že vlastně všechny data ve hrách jsou, nebo takový ty data jako poziční, a o těch objektech, tak jsou dvojí. Jsou prostě na jedné straně, kde se updateujou a pak se z nich část, která je potřeba pro render, synchronizuje na render vlákno. Takže tam se vždycky renderuje to, co bylo minulý snímek dopočítaný v tom updateu. Nebo to může být o pár snímků zpátky, ale jako kdyby render je vždycky minimálně o snímek zpožděný, protože update si vymyslí, kam se ten vlak pohne, pak dojde k nějaký synchronizaci, řekne se, kde ten vlak je teďka a v dalším snímku se tam třeba kreslí. A jak děláš jako tam jako synchronizaci mutexama, tam jako kopíruješ do nějakých bloků, nebo tam máš paměťové struktury a to máš jako copy on write, nebo jak to řešíš, aby to jako... Je to v podstatě pro každý případ je to nějakým způsobem jako specifický. Někde třeba ani nejsou potřeba. Jsou místa, kde mám třeba dva buffery, a jeden vím, že updateuju a druhý vím, že renderuju a pak vlastně v té synchronizaci jenom vyměním index. Jo, že jako jsou místa navíc, vím, že tam ty vlákna čekají na konec těch vláken, pak se udělá synchronizace a tam vím, že už jakoby nic z těch vláken nejede, že už můžu šahat do obojího. A pak mám mechanismus, který na základě flagů vlákna hlídá, aby nešahal třeba do herních dat, aby hra nešahala do render dat, že tam je vysloveně na to vyskakuje assert. Když tohle poruším, protože někdy se stane, že se třeba zeptám jako dej mi pozici kamery na palubě třeba nějakého vagonku a třeba ta pozice je uložená v těch herních datech, ale ta funkce jak kdyby by přistupovala na ně a já se na to zeptám v renderu, protože chci pozicovat kameru, tak mě to zaasertí a vím, že tam třebu dopsat synchronizaci téhle informace na render a pak se dotazovat už jenom na ten render třeba. Takže to mám i tak trošku bič na sebe, abych jako, protože tyhle bugy se nejhůře hledají, že? No to je jako nejhorší to sítivý programování, to je prostě,
jak to někdo říkal, že jo, mikroservis je skvělá věc na to, aby se každý problém převedl jako na distribuovaný problém. Čiže to je mnohem složitější, že jo? No. Aby volání funkce se převedl na distribuovaný systém, jako problém. A co se týče těch vláken, jak máš to jako nadizajnovaný, jak řešíš, když ti třeba nějaký nestíhá? Máš tam nějakou prioritizaci, že teď prostě jsem na horším hardwareu a tohle mě permanentně nestíhá, tak se prostě nebudou dopočítávat všechny věci, jakože se nám ztratí trošku kvalita, aby se zachovala jako plynulost, nebo? Tohle takhle tam udělený nemám, některé hry to podobně řeší. A já v podstatě to mám jenom na té úrovni, že když třeba jedno vlákno nestíhá, jsou to dvě, tak se to hrne na druhý, ale vysloveně, že bych jako kdyby lodoval i tu herní logiku, to nedělám. Je to o tom, že zatím ani nebere tolik. A ve chvíli, kdyby třeba nějaký hardware přestával stíhat, kdybych od lidí měl informace o tom, že 300 vlaků už jedou pomalu, no tam je většinou problém v tom renderu, ukreslit jako celou tu mapu, než vypočítat, kam který vlak pojede, tak v tu chvíli bych šel a vymyslel bych prostě nějaký updatovaný lepší graf, prostě kde třeba se AIčko bude rychleji orientovat, ale není to tak, že bych jako že bych nějaké informace nedopočítal. A ty to teda ladíš na nějakém svým hardwareu, jsi říkal, že máš v oblibě NVIDIA, že to debuguješ na nich, to samý máš nějaký konkrétní typ procesorů. Uh-huh. Tyhle věci jsou potom přenositelné, když to budu hrát prostě na Radeonu od AMDčka? Nebo... Jsou přenositelné až do chvíle, kdy bys chtěl využívat právě nějakou specifickou věc. Třeba příklad, já nemám SLIčko implementovaný v engineu. A těch věcí, které musíš ve spojitosti se SLIčkem, když máš dvě karty, řešit, je spousta. Nemůžeš třeba vycházet z předchozího snímku, protože ty karty se třeba střídají, musíš vycházet z objeden snímek staršího, protože jinak dojde k tomu, že si mezi sebou musí ty data vyměňovat. Jo? Ja. Jsou věci, které prostě musíš vyřešit. Takže třeba SLIčko tam nemám. Nemám ho ani doma, jako zatím razím cestu. Doma mi tračí průměrný PCčko, protože pak mě to fackuje za každou performance, jako blbost, kterou udělám, než tam být nějaký nadupaný komp a nevědět o tom, že to pojede pomalu. Ale jsou prostě věci, které jsou specifické a nejsou tam zatím podporované. Ještě mě vždycky zajímalo, jak ten render engine, jak to jakoby funguje, jestli se renderuje prostě celá mapa, pak se nad tím udělá výřez, to by asi neškálovalo. Asi se počítá jenom to, na co jako hráč kouká, plus nějaký blízký okolí, je to tak? Je tam spousta mechanismů, já právě tím, že přes render jsem hodně zaměřený, nebo na render, tak těch optimalizací bylo spousta, já jsem si na začátku dal trochu cíl, aby hráč mohl vidět ideálně celou mapu, protože mě se na to dobře koukalo, navíc když jdeš vlakem a vidíš na protějším kopci, jak si to zrovna štráduje jiný vlak po mostě a kouří tam, tak to je prostě ten hezký moment. Takže tam dochází ke spoustě věcem, je to na čtverečkách, tím se to zjednodušuje, ale třeba objekty, které jsou nepohyblivé, jako vláčky, ty nějakým způsobem změní lot v dálce, vykreslují se nějak zjednodušeně, přestanou se animovat třeba kola a podobně, ale u těch statických věcí, jako jsou domečky, stromy a podobně, tak tam neustále běží na pozadí poměrně, bych řekl, sofistikovaný, dynamický, tomu říkám lot baker, který neustále ty modely bere a zaběhuje spejká do větších mešů, kombinuje textury do atlasů a rozděluje si je na nějaké prostě části mapy, na nějaké sektory. Takže kdykoliv změníš mapu, tak dojde k tomu, že se změní nějaký větší kus mapy, tam se to celé jako dooptimalizuje a vykresluje se to obrovsky rychle. Jinak těch objektů by bylo prostě stovky tisíc na mapě a takhle to běží třeba jenom na několik desítek, stovek maximálně jako volání do jako těch draw callů, vykresli mě tohle. Takže to funguje, jako bych řekl, velice dobře a je to rychlý. A ta hra funguje tak, že má prostě třeba v paměti předpočítaný nějakých x snímků, nebo jak vzniká ten frame rate, který jako klesá a stoupá? Každý snímek se kreslí zvlášť ve chvíli, kdy mám data z updateu, vlastně po těch synchronizaci mám data, které potřebuji vykreslit. Dojde tam k nějakému asynchronnímu připravení objektů, které jsou vidět v tu chvíli, protože tam se dělá spousta ještě jako optimalizací, kam míří kamera, kde seš na mapě, co se zrovna třeba načítá, protože tam další část, kterou jsem psal do toho engineu, je streamování zaběhu, tak vlastně se z disku třeba nějaké věci ještě doskakují a teď se celá ta scéna někdyby připraví, no a pak se vykresluje to, co v podstatě vidíš, s tím, že se vzdáleností se ty objekty vykreslují v jiné kvalitě třeba.
A to ale... učíš ty, jako, to znamená, to, jakoby to, že zjednodušuješ ty objekty, anebo to dáš plnej palbě té grafické karty a ona to zjednodušuje? Ne, to musíš dělat ty. Já. Jako grafické karty v tomhle tom ti nepomáhají a do budoucna je trend spíš ještě ubírat takové ty chytré věci mezi programátorem a železem, protože jedině tak z toho dostaneš větší výkon, že jako třeba Vulkan už jako zdaleka tak nevede za ručičku a DirectX nikdy nevedli tak za ručičku jako OpenGL. V podstatě jako vždycky byl ten trend takový radši po tobě chtít víc a pak, aby to jelo rychlejc. Než naopak, no. V tom mě vždycky přišlo, já jsem dělal jako s grafikou jenom jednou, jako právě ve škole jsme dělali nějaký jako pet projekt a to mi prostě přišlo jako úplně jiný svět, jako vlastně jsem tam jako vykreslil, jsme nějakou planetu a vlastně to, jak jsem, my jsme nějaké jako čtverečky, že jo, byli a udělali jsme tu planetu a já jsem vlastně, mě jako přišlo zajímavý, že se vlastně do té grafiky, že se jako každým snímkem vlastně tam do té grafiky posílalo všechno znovu. A vlastně jsem jenom posílal to, co bylo vidět, že jsem jako vypočetl, které čtverečky byly a na nich něco bylo. A hodil jsem to vlastně do té karty a ona to zobrazila a na další snímek jsem to dělal vlastně to znovu. A když se potočil ten úhel toho člověka, tak jsem tam poslal jako jinou tu sadu. To mě přišlo jako hrozně jako zajímavý, jakoby, jako, že člověk si představil, že to dělá všechno sama ta grafika a že to furt tam posílá znova a znova. Jako. Ono to neposílá všechno, no jak kdyby jsou třeba buffery, které jsou na grafické kartě, typicky třeba textury, modely, ale jsou tam i třeba buffery o pozicích těch objektů. A ty vlastně jenom, když je měníš, tak ten buffer takzvaně zamkneš. To znamená, že se ti jak kdyby z grafické karty v nějakým jako setupu, ono to není vždycky, ale může se ti přenést na tu paměť u toho procesoru, tam si změníš tu hodnotu a pak to jak kdyby odemkneš, ono se to zase jako nahraje, ale neděláš to každý snímek, jo. Nemusíš to dělat. Jo, takže tam nemusíš záleží. To přistat všechno a ono to může mít něco předtím. Jsou věci, které neměníš a můžeš grafické kartě říct, že jsi to neměnil. A není to optimalizace z hlediska, že ona by využila ten předchozí snímek nebo podobně, to jsou zase jiný mechanismy, ale je to optimalizace jenom do té míry, že grafická karta sedí jinde, než běží herní logika. A kdykoliv se něco změní, tak to tam potřebuje nějaký DMA přenos, který to aktualizuje. A tohle si ušetříš třeba. Takže těch mechanismů je tam spousta. Tyhle věci se jako updateují i několikrát za snímek, anebo jednou za několik snímků. A ty seš ten, kdo určuje. A musíš to udělat dobře a pak to jede rychle. Přišlo mi to právě jako na jedné straně hrozně vysoký, že tam prostě řeknu, tady je ten ta matice. A nebo prostě se tam musel hrávat furt do kola, jako. Já jsem dělal teda na škole, jsme měli 3D grafiku, jsme dělali drátěný model koule, ale čistě bez grafiky, jenom prostě počítaný a vykreslený jako na obrazovku a tam, když jsi to nechal otočit, tak to fakt jako trvalo, nebo bylo to znatelné, no, že tam byla nějaká odezva, jako no. A to ještě tam na tom nebyla textura, takže to fakt jako je jinak. No tak tam je to podobné, tam řekneš tu kouli a řekneš tu texturu a vám to potom dopočte ta grafika, ale vlastně musíš po každý to tam dát jako znova asi. Mě to jako přišlo hrozně zajímavý, že jsem do té doby měl takový hrozně naivní představy, jako jak se to dělá. Jako. A to bylo vlastně ve škole, už jako zažil jsem tu období toho, když bylo Direct 3D a to bylo jako dobrý. S tou muzikou je to taky podobný, jakože je něco, co ti v tom pomáhá, nebo třeba ten Dopplerův efekt a to jako co upřednostnit, že na základě toho, jaký seš pozici, to ti taky pomůže s tím nějaký kus hardwareu, nebo to fakt jako je na programátorovi? Tohle už teďka řeší FMOD v podstatě, jako ty můžeš, funguje to tak, že třeba, ale je to softwarová vrstva, ale ty můžeš říct, kamera je tady, pohlase o tenhle ten vektor od minulého snímku a teďka emitor zvuku je tady a pohl se sem a teď on už si to dopočítá, že se třeba přibližuje, že ho stlumí tu hlasitost, protože je daleko. Mm-hmm. Ale dřív jsem to dělal já, jenom jsem prostě narazil na nějaké limity, které mě donutily si zjednodušit práci. Ale hardware to nedělá, co myslím, že i když ty filtry, pak, který aplikuje, to aby spočítal, jestli tam je Dopplerův jev, do jaké míry, jaká je hlasitost, tak to bych řekl, že furt na softwarové vrstvě, ale pak ten hardware bude dělat ty efekty samotný, to už dělá zvuková karta. Mm-hmm. Ale ty jsi říkal, že teda moc externích knihoven nepoužíváš. A co třeba skriptovací jazyk? Ten jsi taky psal Lua. Jazyk. Já to jsem zapomněl. Teď jsi mě načapal, máš pravdu Lua.
používáš Lua, tak takhle, jsem... jo. Já nevím, proč je tak hrozně oblíbená v tom světě, jako protože her. Je dobrá, protože fakt je dobrá. Je to, já když jsem s tím dělal, mě to přišlo tak debilní jazyk, to bylo hrozný prostě. Je to něco jako Pascal a bylo to, a hlavně to, jakoby to APIčko, to bylo strašný, jako, jak se to používalo. Tak APIčko, jasně, jako ta implementační věc, ale tak to uděláš jednou, pak no, prostě jenom exportuješ ty funkce. Ale já jsem Vue tak moc nevěděl, jsem akorát věděl, že se používá, tak jsem si říkal, nebudu se pokoušet vynalíst kolo, protože moje pokusy typicky byly napsat si vlastní jazyk, dokonce v jednu chvíli jsem s tím fakt začal. Jeden jazyk jsem v životě stvořil, ale to byl školní projekt, a naštěstí jako už jsem nepokračoval tímhle směrem. Tak jsem si říkal, Lua, to je dobrý nápad, tak jsem mi tam zapojil. V podstatě ten Pavel, který mě pomáhá s těma skriptama, tak on v té době ji možná ani neznal. Já mám pocit, že k ní přišel taky jako slepej k houslím, ale pár měsíců na to už mě o ní pěl ody a v podstatě mě jako posílal odkazy na důkazy, že je to fakt dobrý jazyk a překvapilo mě, že údajně v některých momentech je výkonnější třeba než C-čko kompilovaný. A tam je nějaký jako před kompilem, nebo to fakt jako skriptu jako interpretuje prostě jako... To interpretuje v tu chvíli, jako já bych řekl, že nevím, jako v tom to, prvním průběhu. Nebo to jestli to jako interpretuje jako to, nebo tam nějaký just in time? To ti neřeknu. Jako řekl bych, že prvním průchodem se to nějakým způsobem připraví. No, ale, je tam nějaký... Ale jako úplně, že bych to asi... Já když jsem s tím pracoval v roce 2002, to neumělo nic. já se přiznám, že jsem jako napsal podporu té Lui. Pak jsem v tom napsal pár skriptů, říkal jsem si, jo, jako je to divný, nemá to středníky, nemá to prostě složenky, jako... Já třeba můj skript poznáš tak, že píšu středníky, jo, Vue. A furt mě to Pavel vrací, že jako, prostě, že je to blbost, že to nemusím dělat. Ale v podstatě jako jsem napsal pár skriptů a od té doby to převzal on a on vlastně v tom vytvořil úžasné věci, takže jako evidentně mu to sedí. Ale a ještě teda, takže tam je Lua a třeba na vytváření těch 3D modelů nebo muziku a tušíš, jaký nástroje, tak ty modely si za začátku dělal ty, takže to tušíš, ale jasně, jasně. Muziku a tak, co k tomu jako používáte, nebo? Ty jo, to bych se musel zeptat hudebního skladatele, který nám s tím pomáhá. On MP3 třeba nemůže používat kvůli tomu, že je to proprietální formát a my ho nesmíme použít. Jak to? Takže máme podporu, ale hudba v mašinkách není v MP3, je v OGG. Mm-hmm. Jo, OGG, jo, OK. Jo. Ale to, co na to používá, licenci, vlastně. To bychom museli platit licenci, no. Ale jako ono to není potřeba. V tom ono i by stačily VAVy možná na to, co děláte, ne? Názvuky tam jsou VAVy třeba, na hudbu ne. Ale jako co za nástroje, těžko říct, on je soul jazz hudebník, takže v podstatě v těch nástrojích hrajou roli třeba varhany, jo. A mě to bylo hrozně blízký, mě ta hudba třeba hrozně sedla a v podstatě jsem ho ukecával, jakože bychom začali spolupracovat. A to dneška nevím, asi to dělá komplet elektronicky, jestli tam někde pomáhá nástrojem, jako... Bylo by to zajímavý se někdy k němu podívat. Je to Francouz, tak nevím, jestli tam je někdo... Je takhle to máš, než jako... V životě jste se neviděli. Ne, neviděli. A na ty 3D modely a na tu grafiku, na textury? Tam záleží grafik od grafika. Jako jsou grafici, který mají Maxko třeba, jsou grafici, který nedají dopustit na Blender. Jako to jim neomezuju. Já jsem jim řekl formát, který je... na které existují exportéry. Mm-hmm. Ten formát je jak kdyby nativní, podporovaný pro DirectX, ale neznamená to, že by nešel na čistou OpenGL. To je X.x. Jo, to nějaký jsem už někdy viděl. X nebo něco. Mně seděl, dokáže být textovej, takže jsem si modely v jednu chvíli dělal i v poznámkovém bloku, jako upravoval, ale naštěstí už. No, ale... Takže já jim akorát jako popíšu, jaký výstup potřebuju a bavíme se o tom, aby takový byl, ale už neřeším v čem. No. A tím, že to je outsourcing, formou outsourcingu, tak já třeba u těch lidí nejsem, nevím ani, co mají za počítač. Jako... Tak já možná taky, abychom se blížili. Zajímavý. Pohybovali nějakým rozumným časovým pásmu, tak poslední dotazy. Já jeden teda mám, ještě takový oblíbený. Jak ladíš chyby? Mě to zajímá jakoby z pohledu toho, jestli v rámci té bety se sbírá nějaký jako data, ve chvíli, kdy to jako crashne, tak jsi schopný to potom vyčíst, protože nevím, jestli mě to crashlo u mě, no, ale jak bys to řešil, kdyby třeba zrovna prostě u mě to jakoby crashovalo, dokážeš ten problém potom jakoby řešit? Já jsem tohle
podstatě Steam API by nějakým způsobem mělo podporovat třeba zápis dumpů. Když ti to crashne, aby to zapsalo nějaký log o tom, a co bylo zrovna v paměti a podobně. A já jsem tuhle feature, se přiznám, nikdy nezprovoznil. Nejsem si úplně jistý, jakým způsobem, jako, co bych ještě měl udělat víc. Takže tyhle ty chyby se samozřejmě stávají a naštěstí ty chyby jsou v drtivé většině strašně snadno neviditelné. To jsou tím, že je to na čtverečkách, není to o tom, že by ve 3D střílečce byl o půl metru vedle a už by to nefungovalo. Tady stačí kolikrát screenshot obrazovky a jenom ten jak kdyby layout těch kolejí vede k tomu bugu. Jo. A často to tak je, že jsem schopný si to navodit za pár minut. Výhoda je ta, že tím, že celý codebase je moje práce, tak se v tom strašně dobře orientuje. Prostě někde to spadne a ty to prostě následuješ tu chybu a následuješ ji kamkoliv, do hudebního přehrávače, následuješ ji do UIčka, prostě kde ta chyba zrovna byla, tak prostě to dostupuješ. Když jsem dělal toho debug programátora, tak každý měl nějakou svoji takovou tu jurisdikci, jakože nějaký autor tohodle zjistil, že už mu přišly blbě data, tak to bylo někde u toho, co načítá ty data. A hrozně dlouhý proces. Tady ten proces je strašně kratěvlinký a ty bugy se řeší hrozně dobře. Takže v podstatě, já vím, že jsem ti posílal jednou jako mý savey, kde jsem ti říkal, v této části mapy tunel se mi blbě vykresluje a tohle to ti vlastně stačí k tomu, abys to pak byl schopný fixit. Ty savey jsou v podstatě majorita jako hlášených bugů a největší pomoc. Tam se to řeší hrozně snadno. A ještě zmíním jednu věc. Tím, že jsem jediný programátor, tak jsou i daleko snažší merge třeba. Ne, málo kolizí nastává. Když tak se máš koho zeptat. Ale nikdy tam nikdo nemrší tvůj codebase. Jo, víš, když ti někdo něco změní, tak o tom něčeho víš. Takže jako ty autoformáty, že ty jsou jako dobrý, protože u všech ostatních jako narovnávají kód, ale jsou bizarní, protože tobě ho mrší. Takže v podstatě stačí mít master větev a možná nějaký next development, to stačí. Ale je to tak, no. Jako. Tak ale hlavně máš tu výhodu, že kód se blbě čte, ale dobře píše, že jo, takže... Já ho i v podstatě dobře čtu, dokud to není 7 let nazpět, tak... Většinou má člověk jako v hlavě, no. Je to zajímavý, že si ho člověk pamatuje, takže se to jako orientuje, ale... Já ještě jeden poddotaz si můžu. Jasně. A to je... Je možný při vývoji vůbec jako psát automatizované testy, nebo něco jako mít a vyvíjet pomocí testů, nebo to prostě je to vždycky o tom to ručně odzkoušet a řešit to spíš jako... Tak to je to možný. Já si myslím, že to je možný, určitě. Já jsem do té fáze ještě nedošel, já mám třeba testovací scénu, která má jak kdyby nějakou množinu jako feature a strašně snadno už jenom při načtení jako vidíš prostě, že se něco rozbilo, ale ty automatizované testy bude nejspíš jako jedna z budoucích jako dalších kroků, no, dalších fází. Testování je pro sraby, amatér, teda profí prostě komitne a jde. Napíšeš to poprvé dobře, jako to je ideální. Tak jo, Petře. To je taková ta legenda, jak autor vyhledávače pro Seznam. Tak to jako udělal tak, že prostě odjel domů, a protože neměl překladač C-čka, tak to v Notepadu napsal přes víkend. Pak přijel, opravil pár překlepů a nasadili to a běželo to. Tak takhle se to dělá, ne? Nebo u vás ne? Nebo... Samozřejmě. Přece nejsme blbci. Tak jo, máš ještě nějaký typ poslední dotaz? Já už nemám žádný dotaz. Tak moc díky. Díky moc, bylo to super. Já jsem si to užil, tak díky, ať se ti daří s hrou, ať toho prodáš ještě já tak mám dotaz. 100 násobek. Ještě, kdy to bude na Maca? Zadlouho. Protože já bych si to chtěl hrozně zahrát, ale já nemám Windows. Já to chci nejdřív dodělat, abych měl co portovat. Mě budu se uplatit. Ale díky, že jsi přišel. Taky díky. Super. Tak super. Jo, tak, čau. Ahoj.